Začíná 34. díl Pardubického zpravodaje. Je dobře, že se díváte. Dobrý večer. Už 110 lékařů z pardubické nemocnice podalo výpověď kvůli svým nízkým platům. Podobná situace je i v dalších zařízeních na východě Čech. Za lékaře se nyní postavilo vedení Pardubic a Pardubického kraje. Žádají ministra zdravotnictví, aby nenechal situaci dojít do krajnosti a začal s lékaři o navýšení jejich mezd vyjednávat. V krajské nemocnici Pardubice už podala výpověď například velká část anesteziologů, takže hrozí, že od 1. března se tady nebude operovat. Pro mě je samozřejmě nepředstavitelné, že by od března se v pardubické nemocnici neoperovalo. Bojíme se to nebo mrzí nás to, ale v téhle chvíli prostě už jiná možnost není, než prostě upozornit na nedobrý stav českého zdravotnictví. Nevěřím tomu, že by odešli. A jestli tam na ně někdo čeká, tak jdou, že jo, jako odsaď nebo sem k nám zase přijdou doktoři z východu. Vůbec se jim nedivím, na jejich místě už by byl dávno pryč. Lékaře podpořila i primátorka Pardubic Štěpánka Fraňková. Je spíše lékařkou než primátorkou, protože se asi vyjádřil jako doktor, který pracuje, stále ještě asi pracuje v nemocnici. Nemyslím si, že se jedná o lokální, regionální problém v Pardubickém kraji. Jedná se o problém celorepublikový. Výpovědi podávají lékaři i v dalších nemocnicích Pardubického kraje. Svůj odchod oznámili doktoři také z fakultní nemocnice v Hradci Králové. Pokud se problém nezačne včas řešit, hrozí, že od března bude v regionu fungovat jen akutní péče. Na plochodrážním stadionu v Pardubicích ve Svítkově pokračují přípravy na unikátní hokejové utkání. 2. ledna přivítají hráči Pardubic v extraligovém zápase Kometu Brno. Hrát se bude na kluzišti pod otevřeným nebem. Teď už na Svítkovském stadionu pracují desítky dělníků, staví tribuny nebo připravují ledovou plochu. Rozpočet akce je okolo 15 milionů korun. My jsme převzali tu myšlenku zcela jistě z kanadsko-americké NHL, kde prostě bylo velmi zajímavé sledovat to utkání, které mezi sebou hrály týmy tam. Řada hráčů si při hře pod širou oblohou připomene hru dětí na zamrzlých rybnících. Ležďáře na rybníku, to už jsem byl asi v juniorech tady v Pardubicích, tak jsem, když bylo volno, myslím, že svátky, tak jsem tam byl si zahrát na rybníku, jinak od té doby ne. Tak to bylo asi ve druhé třídě, když ještě nebyly zastřešený zimáky všechny. Mobilní tribuny budou vysoké 10 metrů, díky nim se bude moct přijít podívat rekordních 25 000 diváků. Na utkání neplatí pernamentky. Vstupenky se začaly prodávat minulý týden a je o ně zájem. To taková rarita, no, jako je to spíš takový pro diváky. Myslím si, že tato hala, že by na to taky stačila, ne? Podívat se půjdu, ale že bych se těšil zrovna, ne, tam to ne. Pokud se hra pod otevřeným nebem setká s úspěchem, uvažují pořadatelé o tom, že by za rok podobnou akci zopakovali. Pardubičtí zastupitelé schválili rozpočet na příští rok. Město bude podobně jako letos hospodařit s necelými 2 miliardami korun. Objem investic se však ve srovnání s letošním rokem sníží ze 790 na 700 milionů korun. Jedná se o už dříve schválené akce. Na přestavbě plaveckého areálu město výrazně neušetří. Stavba za bezmála 0,5 miliardy korun je už v takové fázi, že lze uspořit maximálně jednotky milionů korun na kosmetických úpravách. Do nového roku budou překontrolovány všechny položky v rozpočtu stavby. Na 3000 řidičů z Pardubicka budou od nového roku bez řidičského průkazu. Zhruba tolik lidí nechalo povinnou výměnu průkazu na poslední chvíli. Kvůli lhůtám na výrobu nových průkazů tak nebudou moci v prvních lednových dnech sednout za volant. Vánoční svátky se rychle blíží a atmosféra ve městech tomu odpovídá. Také v Pardubicích lidé o stříbrné neděli scháněli vše, co k Vánocům patří. Mnozí se přišli inspirovat i na tradiční adventní trhy na Pernštínském náměstí. Vánoční dekorace, jmelí a samozřejmě něco dobrého na zub. Aby byla atmosféra Vánoc úplná, nemohly chybět koledy. My jsme si přichystali takový vánoční program dětských pěveckých sborů. Vystoupí zde pěvecký sbor Karmína, Juventus Cantans a nakonec Lipka. Největší úspěch u dětí ale sklidily dřevěné betlémy a živá zvířátka. Nejvíce mi líbí miminko. Jsou tady 3 oslíci, 1 ovečka a moc krásný kozelík. Líbí se nám tady to pěkně uspořádaný, krásné stánky, spousta zbožího. Už mám nakoupenou. Štědrý den se blíží a proto řada lidí už teď kupuje vánoční stromky. Hodně jdou na odbyt smrk, jak stříbrný, tak stepilý a pak asi jedlička, ta borovice asi na posledním místě. Tento týden bude zlatá neděle a prodejci nechají dveře svých obchodů otevřené. Je ale možné, že živý stromek už neseženete. 3 reportáže, 3 krátké zprávy. Mně nezbývá, než vám popřát krásný večer a pozvat vás ke sledování tématu týdne.
Naschledanou. Hezké odpoledne. U mikrofonu tentokrát vítám náměstka primátorky Pardubic Jiřího Rozinka. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, vy máte ve své gesci rozvoj města, rozpočet, finanční problematiku. Když byste se měl ohlédnout zpátky, co by opoziční zastupitelé, jak byste hodnotil práci předchozího vedení? V jakém stavu zanechali město Pardubice, pokud jde o dluhy, příjmy, výdaje města? Budete také sestavovat rozpočet na příští rok, tak z čeho budete moci vycházet? Tak mohu říci, že v minulém období nebo v minulých letech, v minulých volebních obdobích se zatím zdá, že vedení města přistupovalo k této oblasti zodpovědně, protože musím skutečně konstatovat, že město Pardubice není nějak výrazně zadluženo a současně ten rozpočet byl vždycky konstruován takovým, řekněme, konzervativním způsobem, kde nebyly plánovány, řekl bych, zbytečné výdaje. Takže to bych si dovolil říct, že tohle je dobrá startovací pozice pro budoucnost. Ovšem situace se zdá bude výrazně měnit, protože příjmy rozpočtu se snižují, daňové příjmy se snižují a město musí s takovouto situací počítat, musí na ní reagovat. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale teďka při zpracování rozpočtu musíme speciálně se zaměřit na to, že musíme šetřit. Přesto každé velké město má nějaké investice vždycky před sebou naplánované, které to jsou v případě Pardubic. Máme před sebou nejméně tu velkou plánovanou rekonstrukci plaveckého areálu, ale jsou jistě i jiné velké akce. Je to tak, skutečně modernizace plaveckého areálu Pardubice je naprosto mimořádná záležitost, je to mimořádná investiční akce, kde teda bohužel došlo k tomu, že město výjimulo tento projekt z dotace Evropské unie, z integrovaného plánu rozvoje města. Nicméně za pomocí úvěru, který samozřejmě bude výrazně zatěžovat rozpočet města, se rozhodlo tento projekt dokončit. Za takové situace by jistě bylo pro město výhodné, kdyby s dalšími investicemi mohlo počítat s nějakou evropskou dotací. Které projekty myslíte, že se ve městě rýsují takového rázu, které by na tu evropskou dotaci dosáhly? Tak určitě to jsou projekty, dílčí projekty, které byly městem schváleny v rámci integrovaného plánu rozvoje města, Přitažlivé město. Jsou to dotace z regionálního operačního programu NUTS 2 Severovýchod. Ty dílčí projekty, některé už byly podány, některé jsou v realizaci, některé jsou v podstatě dokončeny. Byla dokončena modernizace sportovního areálu Sokola Pardubice 1. V běhu jsou projekty, které pomůžou činnosti skautů a olympioniků a podobně. Pracuje se také na sportovní hale v Dašické ulici. To všechno jsou projekty, které budou mít jistou část teda dotace z Evropské unie. A na závěr už jen stručně. Vlastně všeobecně vaším hlavním úkolem je šetřit. A to i na chodu magistrátu. Máte nějakou představu o tom, kde všude by se dalo prostě výhodně ušetřit, aniž by to nějak výrazně úředníci nebo i obyvatelé města pocítili? To je správná odpověď, správná otázka, ale těžká odpověď, protože šetřit musí dneska každý. Ale zase to má jednu hranici. Nesmíme překročit tu hranici, kde by došlo k omezení vlastně množství a kvality služeb, které jsou poskytovány obyvatelstvu. A to je vlastně úkol magistrátu, poskytovat služby obyvatelstvu. Takže se na to samozřejmě podíváme. Budeme hledat úspory, jak jsem říkal, ve všech oblastech. Podíváme se skutečně i na provoz magistrátu, ale to bych skutečně byl vizionář, kdybych dneska předbíhal a říkal, kde přesně to bude. Děkuji vám za rozhovor a vám přeji hezký zbytek dne.